Jo, já vím, ale já bych rád věděl, kde jsou, že jo? Obsaď. To mám jako zničit nebo co? Na. Stát! Stůjte! A jak to mám jako obsadit? To mám jako nalítnout nebo já? Já nevím jak! Tak asi máme spíš letět jako s nima, podle mě. Tak se ještě podívám, co je tady vepředu. Jestli tady něco vůbec je. Jo, raketa, nice. Pozor, raketa. Tak. Užička rakety. Jo, aha. Jo, to je, aby že to je asi na, na teplo a naváděná raketa, tak abych... Jo, to určitě ono. Tak se pojďme co dál. Pozor, raketa! Pojď se ke konvoji? Tak. Já už nemám místo moc. Tak trošku sletíme dolů. Ne tolik! Tak. Come on. Pěkně. Nevím jako... Co teď strny než... No jo, ale jako, jak jsem to měl udělat? Já to nechápu, tohle. To je fakt, já nevím. To jsem měl... Tak ať jíma, no. Já mám trošičku. Jo, aha. Aha. Ano. Moment. Jako, ale jak to mám udělat? Jak mám vystoupit? Stát? What? Ne, jako tohle ně... Zpomal! Zpomal jsem říkal. Stát? Jo, takhle, aha, já jsem debil. No, to je jedno. Tak. Jsem taky mohu. Tak, já jsem neviděl, že to je až takhle jednoduchý. Holka, skákej, máš na to, jak dlouho hrávám, 23 minut. Ok. A vidíš. Tak, a teď budu muset určitě... Rychle. Jasný. San Francisco.
Teď mám naváděný ty rakety. Aha, tady jo. Už není, nebojte. Tak letíme dál. Ty oni nějak letí rychlejc, než... Oj, letí rychlejc, jdou rychlejc. Nice, California. Ty vole, těch tady je. A se snažím! Ale těch je tady too many. Nice. Moment. Jo, checkpoint. Tak kudy pojedete? Tudy a tudy, že jo, asi. Jo, tudy. Už není. Tak jakože by se trošku pohli, já zase nemám tolik feku, jo? Už není. Já se ani nedivím, jako, že se to takhle snaží bránit, když je to vlastně jejich takovej, když je to jejich zásobárna. Ty to auto fakt nic nevydrželo. Vzdaluješ se! Aha. Aha, tam jsou. Wow! Ty vole, aaa, rakety! Já vím taky, že tam jsou, neboj. Já vím, nebojte. Já se ale snažím jako co nejlíp to umím. Jak je to? Ale tam on. Teda těch tady je ale fakt jako nehorázně. Je to přijel se přehnaný, ale tady s tou helikoptérou. Pěkně. Tak už jsem měl být docela v cajku, ne teď? No, pěkný. A ještě se ti takhle rychle, jo? Fakt pecka. Počkej. Ah, nice. To jsou sebe v pohodě, mě už to nebaví a nebaví to. Jo, takhle oni si to objeli, chlapci. Už tam nic toho, nebojte. Tam on. Tak je to! Pecka, mě se opět vybíjí mobil.
Tam je něco. Tak. Tam je, aha. Já bych uvítal už docela checkpoint. Checkpoint, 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 checkpoint. Já se nezdalu od konvoje, spíš oni se vzdalu ode mě. Tak. Možná nemusím poletět tím mostem. Kdo po mě střílí? Tamhle. Pecka. Já se budem CT vepředu. Nic není, ale... Jo. Nice. Jo, jasný. Takže ten checkpoint už konečně máme, že jo? Protože už to bylo celá... Cože? Co tam děláš? Jo, on... Aaaaaa, helikopter. A už jedu. Pěkně. A další. Tak. Tak ještě jeden. Určitě přijeli, určitě to nebude jen tak, že jo, protože... A už jedou. Nice. Teprve půlku, jo? A jako, jinak se jsme zbláznil, že ne? Že já teď musím dělat takovýho bodyguarda, ty vole. A další, ty vole, to jsou skripty, tohle fakt. Aaaa, raketa! Pančík, jo. Dělej! Vteřinka utekla už. Je tady někdo? Ano, už letím. Aha. Jsem se divil, že by už nic nepřiletělo, jako. Nepřijelo teda. Ještě jeden. Možná už nic nepřijede. Nice. Jako kdyby... Do přípo... This is Connor Morgan of the Montrose, Colorado Resistance. We have three fuel tankers to deliver to the US Army. Copy that, you're just in time. We've got a forward operating base set up in Sausalito. Meet us there, over. Roger, we'll arrive in 3 hours with air escort. Resistance out. Mhm. Tak, tím máme další misi hotovou. Že vlastně ty strany, které byly pokryté, jsou pro nás. Military was a well-oiled, well-funded machine capable of projecting massive power anywhere in the world. The crumbling of our nation, finished with the hammer blows of a cunning enemy, changed all that. But this country's strength has never been solely weighed by its guns and treasure. 250 years ago, farmers and shopkeepers, printers and blacksmiths fought a mighty empire, armed with little more than courage and a dream of freedom. Today, a new generation of civilians will join our armed forces to tear San Francisco from enemy hands. I am the voice of freedom, but you are its terrible, swift sword. This is a war of the people, by the people. Let freedom ring. Mhm. Zajímavý. Takže teď už nás čeká poslední mise, podle toho mostu, to jsem poznal už, že to už je poslední mise.
Jo, vidíte tamhle? No a my se zde i rozloučíme. My se rozloučíme, já vám děkuji za pozornost, no a vypadá to, že u finálního partu na Homefront jsem Bond 2, nevím jak mi to vyjde, se budu těšit, čau, ahoj.